Tak jo, jdeme na to. Tak jo, jdeme na to. OK, doufám, že nám to brzo logne. Jelikož ní brž a protože... Jin má odpolední. Takže s tím se nezahraju. Teď, tyjo. Taká menší sbírka z International 2016. Pár itemů tam je. Jinak, jelikož toho mám jakoby hodně na ty hrdiny, tak uděláme jako takovou lehkou kopii a mohli bychom udělat nějaký challenge, když někdo hraje Dotu, tak vždycky po nějakém streamečku uděláme takzvaný giveaway. A to znamená, že já si tady vytřídím věci, co za prvý mám dvakrát, nebo nechci, nebo nepoužívám. Udělám si takovou kolekci a z toho vždycky a že by. Ne? Jo. A z té kolekce vždycky někomu náhodnému, kdo dá hezky nějaký koment, odběr, like. Tak, když dá nějaký hezký koment, tak potom napíše ve hře a já mu ten i ten pošlu jako gift, jako dárek. Zabalený dokonce v dotě se to balí do balíčku, ke kterému jde napsat i vzkaz, takže mu napíšu nějaký hezký vzkaz a dostane itemíček. Koukám, že teď jak jsem dlouho nehrál do tu, tak jsem jako nějak trošku asi spadnul.
seconds remaining. 5 seconds remaining. Tak. Minulou hru nám to taky pěkně šlo. Omninight, novida. Doufám jako, že ten Omni koupí kurýra teda. Seconds to battle. I'm grateful, yeah. To si pište, že jsem. Mirana, you go mid, or I can... Fuck, Mirana, sorry. In I go. Okay. Tinker dostal pěkně na hulit. Hey, dude, can you speak English? Yes, I can speak English. Jo, jo, jo. مش عادل يا زلمه، شوف طلع الشور والله صعب انك تعمل يشكو وجهي احمد الانيه وينه؟ والله ما بعرف No, jdeme pro runu. On tam určitě taky půjde. Ty vůbec to, že už má se plno. Dobré je to. I can die easily. Oj, mě chce, mě.
Já se tě nebojím, ty malá píštělo. Ale bojím. Oh my god. Jak to, že má zase plno? Dire structures are fortified. To je ale salát. Wait on me. Don't show up, oh my god. Stop them. Mahmoud Hada. Bože, to je něco, ty. Pěkně. Upgrade creep, please. Yes. Okay. I need help you guys. Tinker miss. Tinker, stop. I need mana. Oh, I'm dead. Oh my god. Yes. Their top tower is under attack. I'm but a shadow. Okay, come on. My one, Ella. Good job. Pěkné. Nice game. Your middle tower is under attack. I don't think you want that to happen. O, regenerace, to přesně potřebuji. Go back. I'm dead, last, lazy. I'll sleep through their guard.
should look at your bottom tower. Your bottom tower is under attack. Your bottom tower has fallen. Ay, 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 ay. You do know what you're doing, right? That's my blade. Missing the middle. Quick strike. They see me not. Can we please go all? Yes. These fuckers are all on mid. Bude ještě hrozná sranda, až přijde jako ten jejich alchemista na farmu z lesa. Ricky, Ricky, come on, come on. Mirana, do you wanna go alchemist? Don't blink or you'll miss me. Alchemist. I'm but a shadow. In the blink of I am RG motherfucker, yalla ruh. Go help guys, can you go? Chimsha. Yes. Mirana, maybe ulti? I'll slip through their guard. Ma, astaghfirullah, ulti. You are dead. Slyly. This should make my life easier. Shall yes take us? You are down. It is not time yet. Like a wisp. Very well. Creeping in. The armor of omniscience. To the blink of an eye. Double kill.
Good job, Omni. I love you. I love you. Nice. No, guys. حطيت هذا ما في حط لي معلم هذا اسمه قول معي Teďko jsem měl úplně epický escape, ty vogo, fuj. To bylo opravdu jako hustý, fuj. To už jsem fakt myslel, že zakukám, tyjo. To je potřebu 100% Battle Fury. Dobré, jdeme si koupit radši typíčko. Děkuju, taky se mi líbí. I can go, I go, I go, I go. Come on, Omni. Come on, come on, come on, come on. Mirana, arrow. Tak Arne, jestli slyšíš, tak můžeš psát do chatu a ne do hry, protože mě to v té hře dost jako ruší. Okay guys, back.
Tak. To se docela povedlo, to jako nebyly vůbec špatné akce. Ne. Oj, oj, oj. In the vanguard. Radiant structures are fortified. Not yet. I am not hesitate. I am not ready. I am slipped to their dominating merciless of me now. Pathetic wealth. You have some dominating. How many daggers am I holding up? Run, run for your life, Mirana. No, to bylo dobré, tyjo, Battlefield už mi jede. Yeah, we are a team. Jde nebo nejde ten Tinker, ty jo, nejde. Bože, tohle ty arabášové, ne, samozřejmě jako, nejsem žádný rasista, ale to je jazyk, to je strašný. To je jako... Ty mi úplně jedno, jestli je někdo žlutý, černý, oranžový nebo hnědej, ale to se i tak jako hrozně poslouchá. Ty. Mirana, come on, come on, come on. We can. Okay. To to asi vyšlo tohle. Pokud tak jako můžu hádat. Yeah.
Dobře, to by šlo. Good job, Omni. Hohohoho. Nice. Okay, we need creeps. Come on back. Come back on me. Come. Takhle se hraje PAčko kartny, jo? Kdyby se jako to chtěl vidět, s Omnim zaprdělí úplně. Jak se mě bojí, ne, ty saláti, to je hrozný, tyjo. Tak to by šlo, tohle, ne? Oh, zabili, zabili páju, zabili páju. Tak jako jednu smrt, tyjo, tak jako. 7700, tak si pošleme kurýra. A chceme MKBO. Assault, ACčko, ACčko. ACčko se hodí. Jo, moje PA-ka na midu. Ku podivu i proti Tinkerovi zahraná jako velmi dobře. A já si vlastně můžu koupit ty portovačky, tak jako cgl. Vanguard.
Oh, easy peasy. Easy peasy, lemon squeezy. Oh my god, courier is killed. Who killed the courier? Why you killed my courier? I hope that all of you comment me and I comment Omni. Yeah, we're not coming. Thank you, well bless. Fucker. Oh, look at the crit, look at the crit. Fucker. Tak jo, lidičky, to by bylo easy peasy, to byla po dlouhý době fakt jako úplně pecka, úplně easy hra. Přitom ten Tinker nehrál tak jako úplně špatně, ale prostě nedal jsem mu příležitost, no. Ale tak jako nezahrál to zase úplně jako nejlépe, no. Frozen Cuckoo. Tak pozvem Kartneho teda. Když si žádal. Jo. Hmm. 21.15. No. Neudělalo by to radost každému. Já myslím, že asi jo. A tu jednu smrt jsem měl víceméně zbytečnou, protože jsem byl prostě hladový, že jo. Tak. Zavoláme teda Kartnemu. Čus. To hodně hladovej. Ty vogo, ale koukal jsi na to, 21? Jo, koukal jsem viděl ten tvůj range tam, ty vole, bej double kill, triple kill. To byl úplně jako... Jo. Ale by si z Rampage, ty vole. No hele, ty jo, kdyby ten Omni nebyl sviňák, ty vole, v uvozovkách, tak bych si dal dva. Jo, to jsem viděl, on ti vyžral ultra jeden. Mm. A tak vyžral zase od toho. Jo, jako, hrál dobře, hrál opravdu jako dobře. A hlavně mě fakt prostě držel, tyjo, za začátku teda s tím Tinkerem a tom midu, to bylo takový, jako jsem si říkal, hele, nevím, ale dobré, tyjo, protože dvakrát jsem vlastně odešel z liney s 15 hápkama, ne, úplně, Aha. Tak to já měl úplně totálně prdelní hru, protože já jsem si dal Rickyho. A s náma byl ten, ne, Urza a Kunka. Kunka level 5. Ještě ve 25. minutě. Wow! Tak to je ten supportící Kunka, no. A Urza, byla 18. minuta a Urza ještě neměl ani jednou Roshana. Jaká to si děláte, prdel? Wow. Ani Blinku nic, viď? Ne, ani Blinku, měl Shadowblade. Mhm. Říkám, aha, k čemu Shadowblade? A když mu píšu, ne. Roshan, 6. minuta prostě, ne, že se dá dát, ne, obej. Jak, já vůbec nevím, jak vám dát, říkám, ty vole. No normálně ne, postaví si Morbid masku, ty vogo, jako první bez bot, ty jako koupíš si, ty jo, dáš, ta jdeš, ty jo. Přesně. To je to smoke. No smoke, já ještě stále i bazila k tomu, to stihnu do té doby. Já většinou taky mývám v té 12. minutě, mám komplet Valdimira, no. O, jo, mě padne 6. minuta a mám Roshana prostě 6. 7. minuta a je dole.
A nejhorší na tom bylo to, že oba dva, jak Kunka, tak Urza, tedy Češi. To víš, ty ono. Tak, hele, schválně, jo, teďko, ty, ježišmarja. S náma 24, 29, 8. 8, se mnou byla pětka level, on byl jak level 5, tak i úroveň do ta 5. Hele, a tady normálně, hele, 28, 28, 28, 28, 30. Proti nám. What? Cože? Prosím? Protože jsem dal vyhledávat já, takže to je asi podle mojí úrovně. Aha. Kdyby jsi dal zase ty, tak tam zase budou tvoje úrovně. No ne, no já jsem to říkal právě předtím. Já myslím, jestli jsi se koukal na stream od začátku, asi ne. Ne, to co jsem hrál zrovna. Jo. Ty vole, no máj, úplně cože? Jsem měl proti sobě fakt jakoby takový loupáky. Říkám, no, jako co to jako je, jako jak jsem teďko tyho 14 dne hrál, jak teďko hraju Vovko, ne? Jo, to jsem si přijel. Tak to. Tak, nějak jako mi to prostě jako padlo, tyjo. Tak to, že ty děláš furt to PA-ku. No protože to, protože mi chybí už jenom, tyjo, 13 teďko asi. P-p-p, 14, 14 kontraktů na ty červené zbraně, komplet. Já takhle. To si říkal, že už říkám, to je jiným asi po čtvrtý, co si dáváš, říkám, to je nosovat tu PA-ku. Tyhle Dazla ne, vem si toho Omniho, jsem líčko. Já vím, jenom myšlím ještě, co to vezmi. Jako a hlavně jako už máme AAčko, jo. Takže si vem jakoby opravdu buď to Omniho, nebo já nevím, nějakýho Liona, tyjo, nebo... A nebo hele, oni hele, teoreticky ten Stefan bude hrát Rubika, takže si vem klidně nějaký karíčko, nebo... Nevím, jako AAčko na mid, jo. Myslím, že budeme hrát Rubika, jo. To můžu vzít i Liona, ale nebo bych, nebo Ogreho. Jako really, jo. No tak já jako samozřejmě jako to PAčko určitě, ale no tak hele, vem ho, vem toho Omniho, 100%. Takže tady jsem jenom já. Nahoru, viď, jdeme. Jo. Jdem runu, zkusit. Jo. Ale tady jakoby ten, jakoby Huskar bot, tyjo. Jo, no, oni by měli sporu. Ježíš, to je zase kruto prdelní hra, ty vogo. To jsou ty levely asi, no. To já jsem taky vlastně, no, jak jsem hral s tím kámošem, tak on má level 9, no, takže mi to taky našlo, on to dal von vyhledávat, takže jsem taky hrál proti levelům jako malý. No. Já s tím Rickem měl killy, vidím, že když zabijenou v pěti na tebe, tak to uděláš, že jo. Ale jako já půjdu, na mid, protože za prvý tam budu mít nejspíš tu, nejspíš linu, takže jako easy peasy. Pokud nebude trefovat stuny. A tak budu držet Huskara, no. No, a ty když tak drž Huskara, akorát já mám obavu, že to je cripple a ne to. Nenafarmí to, no, tak uvidíme, jako nechci mu nějak jako... Ho nějak rektit ještě, ale... To a tě pak řeknu, jaký je. Ježiš, ale i tak ti pomůžu. Proč ty no? Jo, to jako jo, tam jde spíš o to, že se to nebude počítat, že jo? Když to neto, nebude frostblát a 5 minut, že jo? Má 29. úroveň, on, no. Ten Huskar. No, právě. A je to a staty má převážně na farmera, ale má necelou pětku, jako. No tak, uvidíme, no. A rovnou bych ti asi mohl i to, myslím, že bych ti pak mohl nastakovat na gejkem. Že bych ti nastakoval třeba ten. No ten by byl jako úplně výbordelný. Já uvidíme. Ježíš, co se držet... Ale... A, ale bych se připojil. Zároveň se podržím i na lince, abych udržel toho Huskara. Hele, a čum ta Windrangerka teďko? A nebo úplně kruto prdelní Magnus teďko.
Hodím wardu, počkám na první stack a pak půjdu. Jako blbý je, jakože jsem tady hardcore já, ten Huskar to jako samozřejmě jako netuším vůbec, jak to zahraje. A Silencer je až v late gameu, no takový. Já. To bíječ, když se mu to povede. Kunka! Kunka! Kunka jsem KBčkem a B průser. To je ta Kunku, jo, to není ten Kunka, co byl se mnou. Hele, jak tam bude chtít hodit ta pizda. To víš, že jo. Ne, ne, nebude, tyjo. Děkuji. Jo, takže linu na midu, tyjo, co bude to tamhle. Jo, a já se jdu připravit na stack campu tady rovnou, dělám jeden. Půjdu na linku. Čekaj, já spíš teďko ten Ricky tam někde bude na toho silencera, jsem ho nedal. Silencer bro, watch out. Tak, počkej, já potřebuji teďko. Aha, tak tady se mi neukázali, tak stack no tamhle ten. Tam asi nějaké to. Ty pizdo. Ode mě to taky bolí, no, tak si to rozmysli. Jo, staklo se to, dobrý, tak já jdu na linku. No, pojďte. Tady jsou když tak dva jenom, jo, zatím. Dobré. Hezky. Ty vole, ten Huskar nefarmí. On nemá ani tanga nic, tyho, ten Huskar, to se jako... Ej, do prdele, on nefarmí, tak já jdu farmy místo něj, tyho. Nejde. Aspoň. Tak jdi. Já tady budu otrvat tu linu. A nehraje špatně jako týpek. Ale už, jo, už má, už má respekt. Jo. Ten můj hraje na hovno, vůbec nefarmí, stojí a čumí. Kůnka mě sere s tím jeho mečem. Jo, ten splash bolí, viď? Já jsem si měl vzít Huskara já, s ním ještě nemám prohru taky. Tango, vole, sežerho. Ne. Já mám range, viď? A jsem dal nám toho, jo, silence. Haha, vedle, pizdo. Kurňa, kdybych já už měl skok, to jak mě mají skočit. Jo. Chybí. Ona se šla asi oživit. Já jenom, že ten Huskar nefarmí, ale ani mě tam nepustí ten Kunka, jelikož se mýlí, že jo. To je kriplo ten keeper. Bolí to, viď? No. A tak tomu keeperu jsem neohnul z vlastní blbosti, já ho viděl. A tam mám Vardu. Byli na zpátky. Ty Vogo zrovna blbě, tyjo. Tam měli nahoru silencer spíš, ty vole, ten by je tlumil. No. Ty vole, to ten Huskar, to je... No, ale nemá zase půlku. Ty Vogo, já taky. Ty děvko.
Tak, na rozloučení ještě mý potěšení. Dostala hit, měl dojít do boty akorát. Bohužel tu věž teďku musím nechat. Já tady mám skoro mrtvý úskara. Ty vole, vypadni. Ty vogo. Dobře on. Tak se tvoje obavy vyplnily. Úskar je totálně nepoužitelný. No jsem to tušil. Protože momentálně mám i já víc lazitů než on. No on vtípne ten debil. To si děláš, kozy, mě utekla jinak, kámo, no máš 50 hávkama a zmizel ve fogu, než se nic těch dá šipku. Do pír dole. Ty vole. A nemáš šestku, já už jo. Já ne, já mám čtyřku. Ten kryplom byl schovaný tady. Stejně jedna. Kotla. Moje, lina dole. A tady neudělám nic. No hele, já tam jdu na toho kotlu, nejdu. Já jsem se nebe z many. A to tady staklo zase aspoň. No jo, ty vole. Prdele, ty vole. Jsem bez many, se na to úskara a on nemá vůbec nic. Ty vole, no jo, ty nemáš ani heal, viď? Já jsem měl supportící věci, viď, jako vy. Pojďte. Pojďte. Ty vole, to nebude starký, ne? Ty vole, on se to nepovedlo. Kurva. Protože já tam nic neudělám, ne? Já vím. A Huskar... Huskar nic neto. No Huskar musí jumpovat, no. Jo, to by nesměl mít pětku. Aha. No, tak já dobrý. A Ricky na midu, ty vole, ten má málo, ty vole. Co pa nějaký vardinec, nebyl by? Mám, já to nechtěl, mám 94 zlaťáků. Možná je to, no. Vypadá tuhle tu. Pak koupím centriny. Huskar bude mrtvej. Ty ve, to je debil. A chybí mi lina, jo? Jo, se ne v bázi. To já nevím kam půjdu, ty vole, půjdu pomáhat jen dolů, vole, nebo já nevím. Hezky. Silencer umře, ale neumře, hezky. A nebo ho dorazí ona, nebo nedorazí. Lina je tam, to je kotl. Nevadí, pojď, a. To portou dolů. Holka, nic mu neuděláš, má na sebe repel. Já vám tady trochu pomůžu. Várda. Huskar, do you hear me? Máme tři dole, jo? Je tady Koto, Lina a Crystalka. Jump him, come on! Nejumpne ho ani náhodou. Jo, teďko jo. Jumpnul, jo? Ne, ale jumpne, doufám. Ty, on nám utek, on nám... No, go, come back.
Ty by si spíš mohl skočit dolů, tady jsou sami papírat. Mám repel, takže jakoby oni ti nic udělají. No, tak my to tady protáhneme trošku teďko. Jo, a koupil si ty píčko a jdu, jo? Jo. Jdu tam. OK, guys, come on. Já běžím, jak můžu. Au, je po mně. Ty vogo, Ricky s tím. No, ale mě trefilo toho lodí, taky k tomu ještě přímo s Ricky. Aha, mě ne, ty jo. Jo. A Ricky má redečko ještě k tomu, no. Mhm. Oj, oj, oj. Já nemám ani šestku, ne, kvůli tomu Iskarovi, ale. Lol, tam ten kunka, ty vogo. 120 HP. Já úplně miluji tohle z ty hry s těma nubama, tyjo. Hej, Ricky mu jsem vzal docela kotel, tyjo, na ten jinou vezmu skoro půl. Hm? Kristalka dole, nebo jde ze zdola. Jo, já si tady půjdu. Mám tady tři, je tady určitě i Ricky někde. Nic centry, nemám dost, já mám už peníze. Mám akorát. Hele, Lina šla dolů, jo? Lina šla dolů, bacha na to. No. Ne, dobrý, nešlo. Coming, coming, coming. Du, jo? Jo. Čekaj, já tady zůstanu haskovaný. Já tady mám wardy. A tam jí asi i sem. Viděli toho kripla. Hele, je tam. Počíš? Dělej, heal me! No. A, ty vole. Mě to tam skočilo tip top tam a na, tyhle. Ještě, že mám ten soul ringa, ty. Bacha, ty vole, kámo, heal. Repel nebo něco, vole. Já nejsem, tady seš. No už jdu zpátky, vole, já to seru, jako. Já jsem byl mimo tebe úplně. Jo, já jsem si koupil jako aspoň Claymorku. Což mi udělá trošku dobře. Na damáč. Já jdu naproti Vardám a proti toho Rickyho. No jak se směje, ne, pizda, ty vogo, jeďže já mám trojkovej blur naštěstí už, ty jo. A ona nemá agáče, že jo, takže... Jo, až bude mít agáče, tak to je bolet, tyho. Úplně dobrý jsou ty meče, ne, na zemi, ty vole, jak po tobě. No, to je ta arkána, no. Hodně dobrý, jako, to mi hodně líp. No jo, ona je tady, ta pizda. Jo, Ricky je tady taky, no. No já tam mám tu linu, tyho. A Ricky si jde. Pro mě. Já tě vidím, ty hajza, nemyslím si, tady je to povardovaný, vole. Ty, ale mu nestih hodit ten. Kurňa. Nestih se mi trepel. Nech to mě. Nic nebude, pak bude. Jsem mu házal repel, aby přežil a ono nic. Každopádně vardy tady jsou. Teď to hodím na ten mid. No, super, ty vole. Hele ho. Šuráka. Máš heal, nemáš, víš? Máš manu. Mám. Tak víš co, já jenom skočím, pojď. Jaký uvidím, jaký ho mají skočím, vole. Já, pohnul jsem. Hm. Tam už
bude víc. Ty krávo. No bere, viď? Volí, jo. Ty, já bych to mal na toho kunku, ty pičo. Ty vole, jak mu to krytlo, já čurák. Kdybych ho skočil... Chci říct a hodím repel i účko, když tak. Tak pojď, pojď ho, jo. Počkej, no, ne. Moje chyba. Je to chtěl hodit naraz právě. Ty vole, to skončilo zrovna. Jo. Ten Dragon Breath tam, ty vole. Tamhle. Ajajaj, loď, loď. Dobrý. Pičo, čum ta krystalka, ty vole, potřebuje normální vardu, vole. Jo, já ty peníze neseru. No, to je mi jasno. Já se snažím kupovat jak hned, jakmile mám. Pičo, svině. Ty vole, já to kliknu vedle. Hele, čum tu hladovou kundu, ty vole. Jo, ty jsi mimo, jo, to. To se dělá proti ho. Tak, vole, má nič. Jo, kdybych ji měl. Já mám 15, takže na souring, jo. Jo, už jsem to bez many, jo, já nemám ani na bot. Jdi zpátky, vole. Já jsem chtěl hodit ještě tu vardu jednu tady. Jako... Mají tam jsou. Jsou, no, ty píči. Ej, come on back. Jsem vyštavený bez ničeho, ty vole. Ale oni taky, ty vole, bys je viděl, vole. Já je vidím, na ně koukám. Já nemám ani manobotu, nemám nic, ty kvůli tomu kreténovi nahoře. Já to dojedu a hned tam nastočím, jo. Super, ty jo. To se nabíjí, kripo. Píčo, ty vole, to je. Já se jdu do farmy, mě chybí vole 6 kill, vole. Sedm. Já stihl jsem to a dal jsem tam vardu. Víš co, já s tím Battlefieldem tam budu moc skákat, ne? Jasný, to je ta lina, ta si o to pojď říká. Ty vole, dvojkový účko, jakoby ty vole, to už musí jít, voleďko. Když tak já mám typičko, kdyby se dělalo něco jako hodně hustýho. Což zrovna teď teda, co? Já tam jdu, typíčo. Ty krávo, mě zbylo úplně... Kam běží ten silencer, když máš ode mě ten, ty vole, já mám tady 14 HP. Ale, povedlo se mi Varda k ním hodit aspoň. Tak to je hra jenom vomit, koukám asi, ty vole. To jo, ty vole, a ten kunka vždycky jak přijde, dostane facku. Ty vole, já nemám napor, jsem koukou očku. Tady někdy musí být ten krypo liquid, ty vole. Tam jsem. Je vidět. Ty vole, čum na to. Hele. Hajzlové. Ty vole, proto věděli, kde jsme, furt. No, hurá, ty vole. Píčo, v 19. minutě, vole. To v 19. minutě. No, Battle Fury, vole. Jo, takhle už se ti povedlo postavit. Jo. Ej, vole. Hezky.
Hezky, jsou mrtví. Dva. Kurtě, hele, je tam sama. No, pojď, šup. Healuj mě, dělej. Ty si děláš kozy. Repe. Máš. Pojď, já nemám takový cooldown. Já nemám cooldown. No hlavně si toho pozdě, kámo, ty vole. Musíš to dát, vole, brzo, musíš to dát. Já na tebe nedosáh. Aha. Jak to by běžel, ale ty jsi byl moc daleko, si odskočil a nestihl doběhnout tak rychle. Jsi pěš, že jsem to mačkal, já jsem to úplně věděl, co uděláš, ale range prostě. Hmm. A tak sejmoval mě, věš, no, takže dobré, vole. A já měl vteřinu na heal. A co žil bys? Ty vole, hele to. Pozdě. Triple. To nestihl smáčkal v obojí. Ty vole. A nerepl se vyseru, Rickyho. Já jsem neházal repel, já jsem musel slow ring, abych měl manu na ten. Vole. Jo. Na heal, já neměl manu. A hodím jednu agres vardu. Uvidí triplové. Ty vole, ale to. Haha, kunka blbě. Možná stěnu stack, chtěli, utíkej. Ten to někdo sfarmil, ty jsi to sfarmil? Ne. Ty vole, tak on tě to někdo sfarmil. On tě to tady nastakoval. Hmm. Jsem tam měl asi 4 staky, ne? Já, pak už se to... Nevadí. Tu ti, jo? Ty vole, ten kotl tam, vole. Vidím. Hodím ti repel. Včas pěkně, ty vole. Netrefil tě. No, to víš, že ne. Kunka zasranej, vole. Ty vole, já potřebuji ještě to. No, ale jdeme to, ty vole, já potřebuji, vole, ještě tu. Tady je stack, jo. Ty vole, dejme to někdo. Stacku ti to ještě jednou. Takže pak běž sem, ti to stacknu ještě jednou. Jo. Ty vole, ten je pěkný, ten se mi líbí. Tak, teď jdu vedle sem ještě. Stih jsi to tam, nebo ne? Ne, nestih. Já jsem je viděl totiž, jak tam běží. Ty vole, stihneš to? Ne, nestih, tam jsou všichni. Don't go, silencer. Back. Já jsem je tam vyzahlí, tak jsem ani nestaknul. No, hele, morbidka. Morbidka už mi jede. Tak aspoň, že ty máš tu formu nějak, no. No! Tak aspoň nějak ty máš oproti mě, jako. No, já nemám ani manabotu, jelikož kupuju furt ty vardy a všechno, že jo. Ale já teď potřebuji dodělat tu manubotu, pak budu kupovat zase vardy, aspoň. Can we go def top? No, teď jo. And Husker on my fucking god jump. A mám i účko všechno, i repel a tak. No, jestli takhle, připrav se, jo. A běž. No já ani nevidím, vole. Mama, hele. Ty vole, si děláš prdel. Ty vole, já to, jsem to mačkal. Ty vole, účko. Není proč. To nebyl by se silencu, ne? Ty vole, ten Ricky tam, ty vole. S difama. Mám desku a difuzalky. To jako nevidím jako kámo, úplně nějak jako reálně. Ale čemu co všichni mají? Hm? Takový minimum, což se všichni drží. No, teď jako... To je jenom prostě špatný teamfight, no, od toho všeho. No tak jako máme, tyjo, druhý hardcarry, který je hovno, no, tak jako se div, tyjo, no. No. Právě. Ten by měl tohle vymazat všechny prakticky, tyhle, krystalku a kotla rovněž, tyjo. No to určitě, no. Já ho neviděl skočit ještě. Jaký ne. A to jsem s ním byl na lince.
No čemu, co tam dělá, ty vole? To je debil, to sejme kůnka. Jo, ale ono se tam nesakne. Krystalka má iluze. Ty vogo, ale to není možný přece. Jako byla moje blbost, vole, jo, ale i tak prostě ty tam má damáč jako pes. Kdo? No ta krystalka v tom účku, ne, pizda. Jo, já potřebuju dodělat ty, jo, tu dominátorku a okamžitě stavím BKB, ty vole. Tyjo, ta pizda už má soul booster. To nechceš, ty vogo. Máš takový ancient, jo? Jo, no já jsem se vám přemýšlel, jestli tam portnul, asi ne. No, já jsem se začal nevidět toho, protože jsem viděl, že někdo běží k mým směrem. Podle barvy to vypadalo na krystal. Huskar, come on, come on, come on. To víš, že jo, krystalka tady proběhla kolem něčeho, mám invis, jo. No, dobré. Dominátor by byl. To je to BKB, ty vogo, nějak, ať se tam začneme konečně kosit, ty vole, to není možný, ty vole. S omným zaprdělí, ty vole, a takovýhle problém, ty vole. No jo, tak já dělám, co můžu. Ty jsou na Rošákovi, ty vole, kotle je nahoře, ty vole, hele, Ancient, jdeme po farmiti. Hele, jak tam ho tam nahájí, ne? Huskar a prostě Huskar, který má armletu a nezapne jí prostě. Huskar, no, you have armlet. Use armlet, oh my god. Ty vole. Bacha, bacha, bacha. Tebe nezachráním, kámo. Fo, jsi děláš prdel už. Bacha zase. Já vím. Jo? Máš repel na sobě ještě. A já jsem mrtvý už. Tak už nemám repel. To je prostě v prdeli, bo nás jako vyndává kotl. What the fuck? Já se jo. Kolik má Huskar? O, on zabil 4, jo? Ani nevím jak. This Huskar is really bad, oh my fucking gosh. Jako ty vole. Trošku mi to síří, ratararara. Ty vůbec děláš za práci? Na streamu ne. To. Říkám, na streamu ne. Ne, mi došlo. Samozřejmě, to není to nic nelegálního, ale...
To se tam asi jako nehodí, tyjo. Jasně. Abych se tady mohl... Jako tady nemáme běžičku. Já projistu. Ty vole, oni tady mají vardu. Ej, nemám jak zničit. Počkej, já ji zničím. Jo, ty máš asi tuto. Godinec, ty. Vidím, no, 1500, ty vogo, chybí mi klíčko. No. Ohoho, jak to schytal, ty vole. Ale já uhnul jsem ty pizdo smula, viď? Jako kdybych věděl, že oni tam naběhnete všichni, tak já hodím účko, ale... Nebo to, že oni nenaběhnou. Jako já bych jako mohl, že jo, no ale... Ty vole, pojď, ty vole. Repel na mě, repel na mě, repel! Máš repel, ale já jsem mrtvej. A dostaneš stun. A účko. Jako tak, jako mě sebe. Mě jsem dala, ne, hned jak to. GG, ty vole. Tak to je 100% GG, tyjo. OMG. Přes tím totálně prdelný hra, ale já teď jako ještě lepší. Hmm. Já předtím takovou prdelní hru neměl. No to jsem se všim. Ale to není tím, že oni jsou tak nějak dobrý, ale to je tím, že oni jsou u nás takový debilové. Tak to 100%. A mě ten Huskar, jako ten Imperation, tam, ten to zabíjel, Silencer taky. Ale naše carry je tak trochu nepoužitelný. A já jsem se dost nenavolil. Hlavně ty ve Huskar, ty má armletu, ale on je zapne. Já ho neviděl skočit ještě, ale ani. Jo, to já už jo, ty jo, ale. Ale říci já Huskara, ty to tam lítá, jak to jde. Pak doma jsem za Huskara ještě neprohrál, zatím co jsem měl zápasy vždycky. No, čo? Kotl to tam nakotlí, ty vole, a Ačko jde domů, vole. A jako ten kotl hraje dobře, to jako se mu musí nechat, ale... Jo, to jo. To já takoby netvrdím, že nejsou, že jsou špatní, ale ani nejsou až tak dobrý, aby nás takhle kosili, tyjo, normálně. Nedělají nic zázračného oni. Hmm. 100% Leroš. To víš, že tam jdou. Ale ta krystalka tam. Jo, já už tě neskočím, ty pičo. Ty vole, stihl jsem tě, dobře. Ty vole. To byl mistrovský repel, ty vole, ty jsi skákal, vole, levá noha nahoře a... Ty vole, nemám na heal, nemám heal. Zkus něco udělat, vole, no. Hmm. Já tě nehodím ani ten, aspoň tobě repel. Nejdu, nejdu, seru na to. Ty vole, ten Huskar to nezapne prostě. On asi neví, že funguje nějak jinak ještě ta armata, ty vole, já nevím, ty vole. To je fakt, ty vole, hrozný, ty vole. Jdeš jako poslední, nebo pak dáš ještě jednu? Tady máš, ty děvko.
Tyjo, fuj. Ona má Bloodstone, jo, no super, takže už je živá, že jo, no jasný, tyjo. No nevím, draku, ty vogo, úplně jako jsem teďko z té hry jako nějaký takový jako... Mě to sere, že už druhou hru mám na hovno, jsem si říkal, tyhle, tak půjdu s Pájou, jsem si zahrajem, ty vole, než tam s tím prostě debu jako... za mě už jedou Bladeu a nic. Pája v rámci možností hraje dobře, ale jako v rámci možností. Jo, to já jako neříkám, že ne. Tak, hele jo, připrav se, protože teď mám i já svoje osobní BKB. Takže tam jo, jako... Takže nejdřív tvoje, potom moje, pokud se žiju. Nebo spíš nejdřív moje, až pak si hodně, tak, protože přesně já tak. Si tím asi. Jako takhle, no. Ty vole, on se mi tam klikne, ty vole. Hele, ten kotl tady. Jenáš prdel. A vedle, viď? Vedle. Vedle jak ta jedle. Ty jsi pohodl do báze, on se pohodl dopředu, takže jste se prohodil úplně, ne? Ten moment. Kurva. Au. Kde seš? No jsem, ne. Prej ne, jo. Ty zmrde. Ty vysaje manu, no. Hezky netrefil tě ločkou. O, máš X. O, kotla byste mohli. Ten huskar, a neskočí, hele, čum, a Rickyho. No, a nenaskočí, ty vole, on toho kotla. Nebo nenaskočil, teda. Vole. Ale pája jede. Jo, to jsem si všiml. A proč? Protože má co? BKB svoje vlastní. Omryl. Já to bych, kámo, jako pěkně. Prdím, tyjo. No dobré, no. Tak jako řekněme si na rovinu, že tohle mi udělalo jako dobře na určitou část jako těla, tyjo. Ne jak ten, jo, Jinjin, vole. Kolika jste vůbec předtím hráli na tom streamu, jak jste byli oba, jak jste byl u něj? Do jedný. A ty jsi pak jel domů, jo, já jsem myslel, že tam budeš spát u něj. To já jsem si to myslel taky, ale... Protože já jako nerad někde spím. Tak jsem si jako řekl ne. Jasně. Tak ale pojď se mnou do toho, do shopu. Protože já prodám ještě ten chain, ten na to prdím, koupím si plate mail. A nebudu ho vlastně prodávat ani. Dělej, vem to ty kuríre. Dobré, tak už mám recept, jo, a mám... To není jak to tě mít, vole, as, kde jsi skoupil ATčko i papy, portovačky naraz. Tam ty králo, 7 litrů hned pro... Jo, to jste měl, no. Já jsem si všem dal právě. Ach, jo. Já bych ti úplně sakoval, ty vole, kdybych věděl, že tam můžu jít tam, ty vole, ale... No já taky nevím, že se můžu jít a duse, no, tak to mám nějak udělat, jo. Jo, dobře, tak ty aspoň něco zabiješ, když se na to otočíš, ale já když se na to otočím, tak se jenom otočím. Lol, ty vole. Tak já jsem ti tam nohodil, 4, ale to ti někdo sfarmil, no. Ty až prdele. Ty vole, počkej, ty pak moje úkoly, se tam podíváš, vole. Kolik jsem nakoupil za bardy. Kde seš?
Ty vole, dělejte něco. Ty vole, já jsem, já měl stuna, jinak bys měl účko už. Ale máš repel ještě další ode mě. Spíš možná radši uteď. A to říkal. Já už jsem mačkal asi čtyřikrát účko za sebou, ale já byl ve stunu. Ty vole. Huskar, don't go alone, oh my god. No, čumek má Blade Mail, nepoužije to ten dement zase. No, má Blade Mailu, armetu, ty vole, Huskar, 16, ty krávo. A boom, naskočil bych ho, zapnul bych armetu, zapnul bych to. Hele, skok, hovno. Von, ty vole, použil normálně Blade Mail, nekecej. Ale nevrátí to damage tomu, ty vole. Ne. Já myslím, že jo? Že by mu to mohlo vrátit damage. Ricky mu fultině ne. Ne, tak víš, jak je to damage. Má forštavku, ty jo, na pipe, ty vogo. Ty vole, jako tohle to jestli jako utáhnu, ty vole, tak jako si fakt poklepu na rameno, ty vole. A sere mi dobře, já to pračko fakt chci odehrát už, ty vogo. A mít jakoby klid, víš, že už jako nebudu muset hrát. Jasně. A mně chybí 4 kg 236 dokonce, ty vogo. To si myslím, že na mě hodí mana ten kur nebo to. Ale kdo má ACčko, kdo má ACčko? No pája přeci. No OK. Je tam Ricky a on si myslí, že ho nevidím. A já tě ale vidím. A ty jsi mi moc odskočil a já tě nestihnu. Šup. Zpátky. Jdu. No ty vole, finally vole. Piča, ho skočím ještě, dobře. OK guys, come on, push. Good job, ty vole. To byl omný, vole, ten to tam supportil. To víš. To si děláš prdel. Tady je Varda, jo? Tady. Já ji nemám jak dát. Ty vole, to je PAčko, vole. Já ti běžím rychle, co to jde i s Vardou a s Dostem. Dobře! Hele. Vardu sem. Ricky. Máš tam Ricky, jo? Já jsem dal dás. Jo! To mě poser, my to vyhrajem. Takovouhle prdelní hru. Pája, ten je nejlepší! Cože? Když jsem ti dával... Ty vole, ty jsi odskočil dřív, než jsem ti ho stihnul dát. Do prdele. My jsme to fakt otočili. Ale on má BKBčko, ještě řekni, že ho nepoužije, ne? BKB Huskar, BKB, use it. No, a už cíle je. Hezky. Škoda. Tam...
Já přemýšlím, jestli se vykoupím nebo ne, ty vole, radši jo, ty vole. Já na vykoupení ani nemám, ale nakoupím Ardy. Víš, aby jakoby ani nenapadlo, ty vole, to zkusit, víš co? Já hele, já jsem na Bardinej nadastovaný, takže jako Ricky mi neuteče. Já jdu pro toho, já jdu pro Rošáka. Silencer, come to me, Roš, with me. Víš, jo. Já mám, hele, já mám ještě pár sekund, a mám i účko. Takže já tě tam taky dobře. Okay, back. Tam taky jako, že... Máme ještě taky fortifikačku, to tady znají. Ty vole. Jak si myslela píča, ne? Pomoc, hymi. Dobře. And final push. Jo, oni musíme to. Pipky, ale oni asi nepoužijou. Já si nemyslím. Taky ne, no. Teda tak už nemám účko, ale nevadí. Hodím ti repel. No, šup. Hej, to si děláš, protože je to fakt vyto. Kunka má double damage. Kde jsi? Ukončuju to, vole. Jo, já tě házem repel právě, aby tě ne to nestunli nic. Jo! Hej, tak ty krávo. Tak tohle z toho krutej, ale obrat. Ty vole. Musí být nasraný. To jo, ty jo. Ty vole, tak si poklepu na to ramínko, jak jsem řekl. Ale jo, samozřejmě i to. Jo, tam zase píše nějaký report, vole, penop něco. Krávo. Já tyto hodnocení, herní styl v tomto zápase, support, plných 10. Počkej, to je hodnocený? Jo, klidně. Jo, ne, já jsem se ptal, jestli jako to byl. No? Byl to hodnocený, jo? Jo, takhle ne, nebyl ne, to nebyl, hodnocený, jako, ale jak máš, vždycky, když si rozklikneš, ne, to, tu postavu, ne, tak tam máš herní styl v tomto zápase. Tak já mám plnej support, 10. Jo, no máš průměr, já mám lepší průměr, Ačko má průměr, Haskar je podprůměr a Silence je průměr. Ale ty tvoje Vardy, jo, Vardy, podívej se, kolik jsem měl protil za Vardy, jo, ale... A jo, jo. Skoro 4000. Devardovali, tyjo, fuj. Teda, ale tak tohle byla hra, teda. Moc nedevár děli zase tak moc, to tam měl lepší. Tyjo, tyhle draku já jako už asi, tyjo, nevím. Tyjo, to je odpověď. Fuj. Neudu se z toho. Tady to byl krutej. Moc kyslíku. No. Co ty máš ještě za hry? Za hry? No já hraju převážně hlavně jenom Dotu, já pak jinak hraju na Xboxu spíš. Jo. Právě. A co máš, dobře, jinak, co máš na Steamu za hry? Kromě Doty, tam nemám nic jiného. Pak Smite, ale ten jsem nějak nepouštěl. Aha. Smite nemám, ty vogo. Tak já Smite tak ani nespustím. Nebo nějak mi nechtěl si spustit. Já mám právě trochu starý počítač, ne? Takže jsem rád, že mi rozjede Dotu. Jo takhle, a tak Dotu rozjede asi všechno, ne? No, tak jako mám ji docela na nízký kvality, no.
A ještě musím mít zaplay Game Booster. Aha, aha. Ale jedeme jako v pohodě, bez lagu, jako když mi nebyl na internet. A jinak já hraju na Xboxu převážně víc. Tam mám hry. A co ty máš, 360 nebo Wanko? 360. Jo, no to máme normálky. No a já mám hlavně k tomu toho, ne, ten roční internet zdarma. Takže já hraju po netu na Xboxu s lidma, víc. Jo, jo. Ono to je docela krutý. No já právě, že až si vydělám jakoby na nový počítač, tak si tam nastavuju různý hry a tak. A tak já toho taky moc nemám, já mám něco na Originu, něco mám na Uplay, něco na Steamu. Na Steamu mám asi 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21. Něco na Steamu, 2, 4, 6, 10. No ale ono, jakoby když vemu, tak ono to není 21, protože ono tady máš 20, 19, 18, 18, 17, 17. Protože třeba Commander Keen tady mám, tyjo, a Commander Conquest of the American Gold. A to jakoby jsem předtím počítal jakoby položky a přitom to je jakoby jedna hra, že jo. Dota to samý, že jo, protože tam mám Dota 2 test ještě a IRT tam mám a to je Trilogy, Last Cell a The Moon Project. Jo, vidíš, a ještě Hard Reset, tyjo, Hard Reset Redux, tyjo, a Hard Reset, no. Já hraju hlavně tu Dotu, protože si hlavně tahám ten, ne, tu úroveň si tahám. Prostě ať jdám nahoru. No ty vogo 28, draku, ty vogo. Tak co, no, tak ho to jde pomalu, jako. Já nemám žádný denník bitevní a tady ty věci, aby mi to zrychlovalo. Ale to ti jakoby boostne dost, jo, no. No, ale já na první nemám peníze na Steamu žádný, takže to nemám z čeho ani koupit. Ale když jsem začal, tak už to končilo. Takže hraju takhle, ale vidíš, že hraju docela jinak než na tuhle úroveň. Smrádek. Ne, nehraje špatně. Ale jinak, když si zadáš na YouTube Titanfall, jako když si zadáš takhle na Xboxu hrát, tak tu hraju jakoby na Xboxu a tak tuta. Titanfall, jo? Titanfall. No jasný. Zadáš, nebo tak to je brutál, to je jenom po internetu, jo, to nejde jinak, máš jenom prostě... A dvojka nebo jednička? No, ty vole, jednička snad, nebo dvojka... Vlastně nejsem jistý. Ježíš, to je střílečka nějaká? Jo, střílečka. Ty vole, jak můžeš hrát střílečku na Xboxu, ty vole. No hele, krutě, já už mám 50. rank, maximální, jako. Takže, jo, to je nějaká to zase, tyjo, koukám z MechWarriora, ty vole, jakoby robotíci a tohle. To jsou normálně vlastně vojáci, klasický zbraně všechno, a jediná, co tam je jakoby nad, tak jsou, že tam máš jakoby brnění robota, jo, který prostě má taky zbraně to, ale jinak je to prostě klasický zbraně, žádný laser nic, ale prostě střílečka. Jenom to tam má prostě robota. Ale to se tam jdeš zase do pole, a nemá 7 proti 7, ne, a prostě se zabijíte, dokud neudělá někdo první 300 kilů, ne, dohromady. Jo, to je hustý, tady jako sežere, ty vole, ten robot, ty vole. No, no, on se vezme do sebe, no, právě, jo, no, no. Tak tady to já hraju, a tady je krutá hra, jako s tím. Tam už mám 50. rank, jako, maximální. Jo, tady jako frajeři, jako běhají po zdech, jo? No, můžeš i si skákat, no. Máš, jakoby, ten na zádech, něco jako jetpack, tak proto. Oficiální cena veletrhu, nejlepší hra pro NES Gen. A je to, ty vole, na 360. No, to asi nebude grafika nic moc, viď? Ale grafika dobrá. Ostrý HDčko jako slině. Nejdřív jsem to měl trochu rozmazený, ale pak jsem mi udělal update. Jo, po nějakých dvou dnech. Ty vole, to se vyčistilo jako blázen. Pak jako krásný. Ta grafika pak úžasná, jako i ta crash prostě, jak tam je všechno jako pepetr. Já se nemůžu stěžovat. Jako já, ty vole, tady zrovna Avatar, ty vole, koukám, ty vole, jak tam naskákali ty draci, ty vole, na ty jety, ty vole. Pro ty vykradačky. Kolik je 10, ty vogo? Jo. No hele, já ukončím stream, protože jelikož nýbrž a protože na nás kouká jeden člověk,
Takže človíčku děkujeme a zase někdy. Pa, pa, la, la.